ta video instalace, tahle ta výstava navazuje na jednu, kterou jsme připravili před 10 lety, nebo téměř před 10 lety, pro galerii Zdeňka Sklenáře, tehdy ještě na Smetanovo nábřeží, která se jmenovala Letná XL. Abychom opravdu ozřejmili, že se nejedná o jen tak náhodně sestavené dílky do černobílého dekoru, ale že to je opravdu systém, že se jedná o strukturu, že se jedná o elementy. Tady je to slovo elementy, proto 6000 elementů se nazývá výstava, protože na letné, na těch komínek je opravdu tato struktura, největší struktura Zdeňka Sikory, sestavena z 6000 elementů o straně 30x30 cm. Tato dnešní videoinstalace bych chtěla znovu připomenout dílo Zdeňka Sikory, téměř po 50 letech. Šik Pekáček, umělec, který je... než Zdeněk Sikora. A mě velmi těší, že pro Františka to byla výzva a že on sám projevil zájem. Už před 2 lety jsem vymýšlel koncept téhletý galerie Nové scény Národního divadla, tak jsem chtěl přijít s něčím, co bude nevšední, tak jsem vymyslel tenhle ten vertikální setup a už tenkrát mi napadlo, že právě práce Zdeňka Sikory by na něm vypadala velmi krásně. Takovou účast jsme tady nikdy neměli, takže já vlastně považuji tuto výstavu za takový jako otevření, oficiální otevření té podesty. Doufejme, že se nám tady bude dařit dál. Tady máte od nás skytku, moc děkujeme. A tady si pojďte všichni připít na zdar nejenom podesty, ale hlavně tady té výstavy. Tak na zdraví. Na zdraví. Děkujeme.